No a zbytek má být řešen jiný. Já si myslím, že ono by to mělo vést také trošku v širší úvaze, a to je, my jsme, letos to bude 23 let od konce komunismu nebo předchozího režimu, a my pořád napravujeme křivdy toho minulého režimu. Myslím, že nejvyšší čas na restituční tečku, protože aby náhodou ty nápravy netrvaly díl, než ten režim. Tak, já se pokusím toho zavidat nějaké téma, když víme z minula, které může být až trochu bezbřehé, tak jsem se to pokusil trochu strukturizovat. Samozřejmě panelisté můžou mluvit jako obvykle o čemkoliv, ale přece jenom já jsem tady položil nějaké otázky, naznačil i odpovědi, možná trošku provokativní jako obvykle. Otázka, jestli je potřeba prvé církevní restituce. No, myslím, že ano. Je už je třeba se dopracovat té restituční tečce a nějakým způsobem to skončit. A nejde zdaleka jenom o ty církevní restituce, no je to obecný problém, protože jakmile restituce začnete, tak to je velmi snadné, ale je těžké je skončit, protože my jsme se mohli taky dostat k Masarykově, Švehlově, pozemkové reformě, případně jít ještě dál Josefovi II., anebo také k vyvlastněným českým protestantským pánům po 30 leté válce a nedojdete konce kraje. Konec konců oni se o to jednou pokusili, když jsme chtěli ďáblovu Bibli od Švédů, kteří byli v Praze a oni sdělili, že už je to promlčený a že to jsou právoplatní majitele. Čili ano, je třeba to ukončit. Byl církvi, máte ukradé? No, z větší části ne. Církev přišla pouze o právo užívání. A pokud bychom chtěli mluvit o krádeži, tak je tady jiný kandidát, a tím je Zedruhý samozřejmě. Zedruhý, no a za toho se omlouvat je z toho zbytečné. Samozřejmě je legitimní napravit činy tohle toho člověka. To jako ano. Hlásíte poštavu, to máme to dokladat. Výborně, to je taky váš rozhodně dělat. Z toho všem plyne následující řešení. Kdybychom skutečně chtěli napravit to, co spáchal komunistický režim, tak celá logicky z toho vyplývá ten restituce, ovšem do církevního fondu a jeho výnosy používat pro činnost církví v České republice. Je vládní návrh zákona o církevních restitucích přiměřený? Není. Při debatě o církevních restitucích občas dochází ke kádrování. Já dostávám neuvěřitelné e-maily, jsou kdy, kde zejména katolická církev spáchala v kterém století. A si položím otázku, jestli to kádrování je legitimní. No. Kdyby to byla skutečná restituce nebo opravdu reprivatizace, kdyby to bylo v plném vlastnictví toho roku 1948, tak je nesmyslná, protože fyzické osoby se také nekádrovaly. Takže pokud to bylo jenom v užívání, tak samozřejmě je možné to dát do plného vlastnictví, ale pak je tedy legitimní i debata o tom, jestli ten vlastník, který to nabíde, jak si to má dostat. Dokromě hrozně rozdávou hlavou, jak to vyřešila katolická církev v Rakousku, protože ona vlastně v tom roce 18 měla stejné zákony z toho Josefa II. Daný těmi Habsburky. A tedy jeden můj kamarád nakonec došel na vídeňské arcibiskupství a tam zjistil, že jim se to podařilo zrušit konkordátem z roku 1934, které Rakousko tehdy podepsalo, a tím pádem to jaksi omezené právo užívání toho majetku bylo vstoupeno na prokrevné vlastnictví katolické církve, tedy alespoň v Rakouské republice. Čili zároveň platí, že národ není taky rozhodný diskutovat, že to má smysl. Jsou nejméně tři varianty, co se s tím dá dělat. A mimochodem, my jsme se tady posunuli od varianty 1, protože dlouhou dobu to bylo tak, že měla být společná restituce a měla to v podstatě přijít pouze katolické církve ten majetek. Bylo to asi 99,4 nebo tak nějak, to bylo to původní číslo. Pak došlo k dohodě k jinými církvemi, to je v podstatě ten dnešní návrh, že to mají dostat taky asi z 15% ty jiné nekatolické
církve, v podstatě uznaným církve. A je samozřejmě také legitimní varianta dát nikomu, je také samozřejmě legitimní varianta, jakou formou to dát, jestli to má být církev AS. Když mě zajímá dojal nápad, že by to mohlo jít na burzu, to je taky samozřejmě zajímavý. A nebo je tady ten náboženský fond ze spolukontrolou státu. Tak jsou tady další otázky, to je teď spíše k tomu vládnímu návrhu, naprosto konkrétnímu. To je, jestli hrozí riziko prolomení hranice 25. února 1948 a proč. No tady se dovíte minimálně od jednoho řečníku, že no, teda teoreticky to vypadá, tak na prvý vypadá velmi jednoduše, že co bylo znárodněno před únorem, se nemá vracet, a co bylo potom, ale pak zjistíte, minimálně Karel Machovec o tom bude mluvit, že život je často složitější a že je tam řada případů, které mohou zvětšit tu mezeru a vytvořit precedens onemu prolomení oné hranice. A pak samozřejmě, pokud byla prolomena pro církev, tak hrozí, že tam stojí v zástupu další potenciální restituce. Potom je tady legitimní otázka, jestli nehrozí žalobě restituentů fyzických osob, kteří budou chtít rovnost před zákonem. Když stejně vydávali restituce, tak to nebyla plná kompenzace za tržní ceny, ale pouze zmírňování těch důsledků komunistického národní. Čili je určité nebezpečí, nevím, co vypadne z soudního systému, že samozřejmě některý z těch fyzických osob restituentů vystoupí a řeknou, že chtějí mít tu kompenzaci aspoň dodatečně za stejně velkorysých podmínek, jako je v této chvíli navrhováno ke schválení církví. Restituční věc jsem se mluvil, pak je tady ta složitá otázka o ruchy církví a církví a státu. Teď bych ještě k jedné věci. Přemýšlel jsem také o tom, jaký je vztah církevních restitucí a víry v Boha. No. Myslím, že je dost bolí, že tam korelace je tam poměrně dost slabá. A vysvětlím proč. Církve jsou vlastně prostředníci mezi věřícími a Bohem a nabízejí své služby. No to se jsou to takový ty mydomeny. Historicky tady v této země měla katolická církve monopol a nyní chtějí české církve oligopol. A v podstatě jeden z těch argumentů, oni s tím dokonce argumentují, že je to tak správně, protože jeden z těch argumentů pro tento zákon je, musíme to udělat rychle, jinak nám tady do toho prostoru vstoupí další církve, budou si taky nárokovat, takže udělejme to rychle, aby náš oligopol byl co nejmenší. To znamená, my se dostaneme, protože pak nám přijdou nějací svěci jehovovi a budou to chtít tak. No a potom, když tady bude debata, tak tady nechal máme každého vyjádření, co uzná za vhodné. Akorát občas, když se něco debatuje, jako třeba prorodinná politika, jsme tady probírali, tak byla požadavek, aby každý věděl, kolik má dětí, protože ono to potom nevypadá z jiného úhlu. No a tady by bylo vhodné, kdyby každý řekl, jaký má vztah k víře k církvi. A nemusí to být vůbec jednoduché, jako například, abych začal u sebe, já jsem pokorný neagresivní ateista, který respektuje věřící, ale má trochu pochybnosti o potřebě prostředníků. A nebo nám taky můžete říct, že nám do toho nic není a že je to osobní záležitost, protože ty to samo o sobě bude dostatečně zajímavé sdělení. Tak, teď už dám prostor panu předsedovi Bendovi, který bohužel musí odejít, tak uděláme trochu na výjimku. A pak se možná vrátí, když to stihne. Tak uděláme to trošku jinak, když až pan předseda vystoupí, tak dám prostor pro tři dotazy na něho přímo a pak budeme pokračovat. Takže pane předsedo, prosím, že můžete z místa nebo tady odsud. Dobrý podvečer. Dostatečně slyšet, že tady pan řídící, pan kolega Mládek, nastolil tolik otázek, že bychom měli odpovědět všechny, tak jakkoliv se dozvěděli, ani se mi samozřejmě nezmařilo, bylo takhle seřazené, kromě toho hlavního názvu, tak každý z nás mluví, tak asi hodinu a půl, což se pokusím neudělat. Přesto se pokusím některé mýty, které
panují kolem církevních restitucí vyprávění. První mýtus, který bohužel použil i pan řídící ve své řeči, je mýtus užívacího práva v roku 48 nevlastnictví katolické církve. To je prosím vás jako neuvěřitelný omyl, který můžeme do nekonečna zkoušet po profesoru Obzoru opakovat, ale je to jenom čistý omyl. Církve samozřejmě mají vlastně v té době podle všech nejvyšších předpisů vlastnili, byly zapsány v těchto knihách. Existovala nějaká veřejnoprávní omezení, říkám, že měli omezené právo zcizování, to znamená to užívací právo. Ale v žádném případě to nebylo tak, že měli užívací právo a nebyli vlastníky, to by ani první republika se nedokázala představit. A nebylo to tak, jako v podstatě od obecného zákoníku občanského, který poprvé začal vkládat majetky do pozemkových knih a po nich bylo v zápětí jasné a zřetelné, kdo je vlastníkem. To jestli tak bylo za středověku, kdy fakticky vlastníkem všeho byl panovník a poslední bylo tak, že měli užívací právo a nebyli vlastníky, to by ani první republika se nedokázala představit. A nebylo to tak, jako v podstatě od obecného zákoníku občanského, který poprvé začal vkládat majetky do pozemkových knih a po nich bylo v zápětí jasné a zřetelné, kdo je vlastníkem. To jestli tak bylo za středověku, kdy fakticky vlastníkem všeho byl panovník a poslední byl do pozemkových knih a položila všem právnickým fakultám, které v této zemi jsou. A ze všech byla odpověď jednoduchá. Ano. Ano, z hlediska dnešního vnímání vlastnictví samozřejmě byly vlastníky, existovala tam nějaká omezení, ale nelze zpochybnit jejich vlastnické právo jako takové. Mimochodem i komunistický režim celou dobu, jak v těch vyvlastňovacích operacích, kdy samozřejmě všichni komunističní funkcionáři chtěli porad vedení pětky, která říkala, konečně jsme se právě majetek, tak všichni komunističní funkcionáři vycházeli z toho, že to je církevní majetek, že to není žádná povinnost. Stát běžně do té doby vykupoval církevní majetek, prodával církevní, zřizoval nějaká vlastní. Takže pochybnost podle mého názoru o tom, jestli byl nebo nebyl, a jestli z hlediska dnešního stavu jsou vlastní, byly církve vlastníky tohoto majetku, není a pro mě jasný. Jestli jdeme nějakým způsobem, nebo jestli už má být tady restituční tačka, jak bylo naznačeno zase panem řídícím, já jsem se měl, abych to samozřejmě velmi pro vás. V podstatě mě strašně mrzí, že tento zákon neprošel v federálním shromáždění v roce 1991, kdy neprošel o pár hlasů v slovenské části sněmovny národů, spíš kvůli nějakému vnitřnímu vnitroslovenskému sporu o majetky maďarské církve, než kvůli fakticitě českého stavu, česká reprezentace tehdy v rámci obecných restitucí odsouhlasila stejný režim restitucí i pro církve a jenom díky tomu, že to neprošlo ve slovenské části sněmovny národů, tak to přijato nebylo. Slováci, vycházející ze stejného právního základu jako Česká republika, samozřejmě tuto restituci velmi krátkém čase přijali, majetek církví vrátili a kromě zabezpečují fungování církví ještě dalším a výrazným. Od té doby se pokoušíme na politické straně nalézt konsenzus tím, jak by taková restituce měla vypadat. Já nechci zabírat o historii, kdo co hájil a kdo tam měl jaké podmínky. Je jasné, že v době, kdy vládly pravicové vlády, tak se pokoušeli o nějakou přímo restituce, většinou podmíněnou tím, že její podmínkou je současně ukončení zákona o hospodářském zabezpečení církví a náboženských společností, to znamená odtržení platu duchovních do státního rozpočtu. Vlády, ve kterých by měla většinu sociální demokracie,
spíše přemýšleli o nějaké formě navrácení tohoto majetku, nepochybovali o tom, že ten majetek je církví, ale který by byl združen nějakém společném fondu a z tohoto fondu byly církve financovány. Mně ta myšlenka nepřipadá příliš praktická, protože se obávám, že to je myšlenka spíše ve své ideji, a teď ji nikomu nevyčítám, jo? Ale ideji příliš státní, příliš se snažící kontrolovat život ve společnosti, příliš žijící z představu, že když něco spravuje stát, že to spravuje lépe, než když to spravují soukromí vlastníci. Já přece jiného ideového přesvědčení, tak si myslím, že to tak není. Myslím si, že soukromí vlastníci dokáže spravovat lépe a z tohohle hlediska jsem nikdy příznivcem takového fondu, který by spravoval stát, nebyl. To je druhá zásadní poznámka. Třetí, v létě 2010 rozhodl ústavní soud na návrh skupiny senátorů, kteří chtěli zrušit právě onen blokační paragraf, aby byl církevní majetek, který byl do té doby blokován podle zákona o půdě, aby mohl být volně dále operován, zpeněžován, prodáván a další věci. Tak naopak ústavní soud rozhodl, že tento blokační paragraf nezruší a že dává státu čas, dostatečný čas pro efektivní legislativní proces, aby nějakým způsobem otázku vyřešil. Že není možné 20 let držet slib, že něco vyřeším, a stejně jako to ústavní soud řekl opakovaně v minulosti u nejvyššího správního soudnictví a u řady dalších otázek, není možné, aby se zákonodárce k něčemu zavázal a pak se tvářil, já to dělat nebudu, a vážení a milí, trhněte se z toho. Přesně v této logice ústavní soud řekl, zákonodárce má přístup dostatečnou legislativní dobu na to, aby otázku církevního majetku vyřešil, pokud tak neučiní, začneme vydávat podle teorie oprávněných očekávání, která je v českém justičním systému a prostě mimochodem také o tam přišla běžná dlouhodobě známá, ví se, co to znamená. V létě letošního roku ústavní soud konkrétní nemovitosti v konkrétním senátu, to bylo rozhodnutí pléna jako celého ústavního soudu, u konkrétní nemovitosti senátu rozhodl, že tuto nemovitost vydává, protože stát nesplní tuto podmínku, kterou ústavní soud dal, aby v dostatečném čase rozhodl o tom, že dá církevní restituce. Takže my jsme fakticky ve stavu, kdy se nebavíme o tom, jestli majetek bude nebo nebude vydán. Přece nepochybně bude vydán v případě cestou soudní sporu. O co se snaží společně vláda a církve, to se rozhodnává, o co se snažíme je nalézt řešení, které pro obě strany nebude příliš bolestivé a bude znamenat současnost vydání majetku a případné kompenzace za nevydaný majetek, která se poskytuje proto, protože část majetku se nevydává, neposkytuje se za znehodnocení nebo cokoliv jiného, ale za to, co není vydáno, tak současně se pokoušíme, abychom zrušili zákon o hospodářském zabezpečení církve na budoucí společnosti a ukončili tím pádem financování církve na budoucí společnosti ze státního rozpočtu. To je vlastně to, co předkládá vláda, politická reprezentace této země poslanecké sněmovně, a já když teďka demokracie přišla z tezí, má být referendum, mají se uskutečnit církevní restituce, jak jsem říkal, férová otázka se takového referenda by byla, má být součástí církevních restitucí také ukončení zákona hospodářského zabezpečení církví. To je podstata vládního návrhu. Jinak církevní restituce proběhnou soudní cestou, všichni víme, že to bude strašně zložité, že to bude strašně peněz, že to neuvěřitelně poškodí církve a fakticky ve společenském a mezinárodním dopadu to neuvěřitelně poškodí ten stát, který prostě se tímto nedokázal vypořádat, ale je to samozřejmě možná myšlenka, že to dnes zamítneme a
šanci ještě se teda taky zeptat nebo zareagovat. Tak snad už jenom poslední poznámku. Já doufám, že jsem nic úplně zásadního nezapomněl. A to je ta obluva za Josefa II. Nebo Gottwalda. V jednom směru asi dochází k omluvě za Josefa II., ale které došlo k veteránu shromáždění, v roce 1991 při Rychlým listině základní práv a svobod, která řekla, že církve jsou nezávislé na státu a spravují si své věci a ustanoví své duchovní bez státních zásah. V tomto směru, ano, se možná šlo touto listinou před Josefa II., který a všichni následovníci se masivně pokoušeli o personální záležitosti církví zasahovat, ale bohužel je to také ten limit, před kterým dneska stojíme, pokud pan předsedající tady mluvil o tom oligopolu registrovaných církví. Tak zatím tady máme církve, které jsou relativně tradiční a mají nějaká dlouhodobě v Evropě zažitá vnitřní pravidla ustanování duchovní. Už i tam víme, že to je bývá do jisté míry problém a že podle statistických údajů, jestli má katolická církev, asi 4000 statistickém šetření se přihlašivších oveček na jednoho duchovního, tak většiny těch menších protestantských církví jsou to řády stovek, někdy i po 100. Ale to mi pořád ještě řekl, je poměrně možné a přijatelné. Přesto jsou tady dneska společnosti, které se tváří, že budou církvemi, například jední církev, a která prohlašuje, no ne, která se zaregistrovala církev, stát, protože si stojí na svém liberální modelu, že neposuzuje víru Andráky, neposuzuje, kdo může být a nemůže být církví, jestli jeho víra je poctivá nebo nepoctivá, má jenom nějaká pravidla, co taková víra nesmí hlásat, ale nemůže nikomu zakázat, aby si věřil, co chce. Tak stát neumí v tomto směru církve vyselektovat a pokud platí listina a pokud platí současně zákon o hospodářské zabezpečení církví, který říká, že všichni duchovní církví musí být zabezpečeni, tak okamžitě bude taková církve, která prohlásí všechny své věřící za duchovní, bude zaregistrována, taky všechny budeme platit. A nebo budeme se zrušit zákon o hospodářské zabezpečení církví, ale nelze se z této pasti listiny vyvázat a říci, můžete mít maximálně x duchovních na počet věřících. Prostě listina toto řekla to před 20 lety a v této pasti jsme do jisté míry. Proto se snažíme, a já přiznám, že ten důvod tam je, proto se snažíme, abychom právě vyřešili problém a spor, včetně zákona o hospodářském zabezpečení církví, ještě předtím, než doběhnou registrace církví, které po roce 2002 po novém zákonu církvích a náboženských společností, který prosadil Pavel Dostál, mohli dosáhnout těch 10 let a té registrace bude rozpustná. Doufám, že jsem z toho, co jsem chtěl říct, nezapomněl nic a samozřejmě jsem se zapomněl představit v tomto směru. Pokládám se za špatného, řešícího, ale řeckého katolika. Máme to rozřešení, pane předsedo. Já bych do malé poznámky, jako k tomu poslednímu problému, tomu množství církví, já bych chtěl jenom podotknout, že tady existuje blízká země, jmenuje se Maďarsko, má to pravicově konzervativního národovědeckého premiéra a ten i z hlediska mého udělal dvě pozorovatelné věci. Jinak vyřešil problém penzijních fondů, a jednak vyřešil ten problém církví, protože on to udělal tak, že v podstatě registrované automaticky jsou pouze ty církve, které Maďarsko sdělilo z Rakousko-Uherska a všichni ostatní mají vysoký limit počtu věřících, který musí prokazovat a jsou na to testování. Čili jakkoliv jinak ve všech jiných bodech s Orbánem nesouhlasím, tak tyhle ty dva jsou zajímavé a jeden nám řeší ten problém počtu farářů. Ale měl ústavní většinu, ale to je ústav. Kdybych měl ústavní většinu, tak taky možná to nám jinak něco. Ten argument, který je českou pravicí
používán, že soukromý vlastník hospodaří vždycky lépe než stát. Já teď poctivě debatuji si to obecně platí. Vždycky mám pocit, že tady už tam předvedli některý soukromý vlastníci, že jsou schopni hospodařit daleko hůř než stát dokonce. Ale jsem si naprosto jist, že ten argument neplatí v případě církve, protože to je podobná hierarchická instituce, která musí delegovat své kompetence na nějaké své ramena. A má tam problém, který z ekonomie znám jako principal agent problém, úplně stejný jako stát. Koneckonců na vrcholu té, zejména té hlavní církve, koneckonců ten Vatikán, což je městský stát. Čili ten argument je trochu u těch církví lichý. A musím říct, že to, co jste říkal o tom majetku, ano, samozřejmě lze to interpretovat buď jako užívání, anebo že měli majetek, ale ten majetek byl omezen státním dohledem. A v principu ten náboženský fond je v podstatě snaha pokračovat v tom režimu, který byl předtím.